Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z módu a smyslem tohohle videa je si vyzkoušet to, co vám už slibuju asi půl roku, a to je, že vyzkoušíme, jestli autopilot Tesly dokáže za prvé ujet policii a za druhé, jestli dokáže vyhrát nějaký ten závod. Takže přátelé, pokud si správně vzpomínáte, tak někdy v únoru jsem točil tohle video a v tomhle videu jsme měli za úkol pomocí autopilota zkusit dodržovat předpisy. No a pokud si správně vzpomínám, tak to Tesle moc dobře nešlo a já jsem se vás ptal, jestli byste tehdy chtěli, abych zkusil s autopilotem ujet policii. No a dneska se k tomu konečně dostáváme. Všechny mody klasicky máte v popisku videa. Právě teď musíme samozřejmě autopilotovi Tesly dát konečný cíl, kam vlastně on musí dojet, což bude asi tady ten závod, tady ten jsem tuším, že ještě neskoušel. Mám takový pocit, že se bude jezdit po tady tom mostě. No a všechno necháme na autopilotovi. Chápu, možná mi nemusíte věřit, nemám vám to jak dokázat, ale snad vám bude stačit to, že když zmáčknu klávesu J, tak se mi zapne autopilot, právě teď autopilot engage, no a necháme Teslu, aby si sama jela, já nic nemačkám, maximálně co jako budu dělat je to, že budu takhle zatáčet s kamerou a když toho autopilota vypnu, tak samozřejmě tento mod nám to dá vědět, což je třeba teď, mrkejte dolů a měl by se tam napsat, že autopilot disengage, a je to tak, ano, správně, takže takhle si vlastně ověříte, jestli vám kecám nebo ne, jinak samozřejmě Tesla dokáže jezdit podle svý vlastní vůle, může jet 60, 50, klidně i 20 mil za hodinu. Je to na ní, jak ona to uzná za vhodný. Momentálně právě teď se snaží jet 50 mil za hodinu, protože poznala, že teď budeme sjíždět dolů. A to mě zajímá, jestli to zvládne, protože když se podíváte na mapu, tak na té mapě máme ten checkpoint tak zvláštně zandanej, že reálně nevím, jestli dokáže jakoby jet pod most, ale pozor. Máme tady policejní hlídku, tu teda objela. Takže super, tady jede teda trošku zběsile, jede 65 km za hodinu, ale dobrý. No a přátelé, vypadá to, že jsme se sem dostali, zastav se, vypínám. No a momentálně teda teď můžeme naspawnovat tady ten mít, takže pojďme na to. Naházíme sem teda nějaký další závodníky, počkáme si, než úplně všichni dojedou. Já se samozřejmě zapojím, funny bro has joined the meet, super. Já se podívám, hele, tady nám sjíždějí závodníci odsud, super, dobrá. Takže já přemýšlím, jakýho závodníka jako prvního vyzvu, protože bych chtěl asi někoho tak nějak podobně konkurenceschopného. Takže ale zkusíme to, uvidíme. Někoho náhodně vyzveme, oni samozřejmě můžou buď přijmout nebo odmítnout. Momentálně teda teď mi říká vlastně tenhle ten tuning sraz, že moje současné auto je schopný převálcovat většinu ostatních aut tady, což není úplně jako dobrá zpráva. Hodně teď lidí se bude bát se mnou jít na závod, ale i tak to musím zkoušet. No tak to vypadá, že tady máme prvního závodníka, který nám přijal naši výzvu. A pozor přátelé, momentálně teď jsme vyzvaní k závodu o 7100 dolarů, můžeme samozřejmě si na sebe vsadit, tak si samozřejmě sadíme celých 7109 dolarů a jedeme proti nějakému Street Dukeovi, který nám teda naši sázku akceptoval, což je dobře, a vypadá to, že to je tady to šedivý auto, který právě teď nabouralo. Vlastně ono teoreticky to bude závod autopilot proti autopilotovi, protože víme, že samozřejmě jako by ty lidi v GTAčku ovládá GTAčku, čili počítač, a dneska samozřejmě bude i moje auto ovládat počítač, tak jdeme na to a koukám, že tady, aha, tady byla nějaká přestřelka, tam nějaká slečna umřela, no tak to je paráda, každopádně já už jsem na svý značce, nevím, kde je můj soupeř a mrkejte se na toho vola, hele, on couvá, je normální, proč to couvá? Ježiš, já mám taky pocit, že tohle bych mohl zvládnout. Tak ale někdo si na nás sází, docela hodně lidí se na nás sází, to je super, ale pozor, střílí a... Zapínáme, pojď a... Wow, ne, uhni, ženská uhni. Sakra, ta Tesla není schopná přejet lidi, ale pozor, už jede, už odstartovala. A já mám takový pocit, že to už asi reálně nedoženeme. Ne, on už to dojel, ty krásou, přátelé, teda první závod jsme reálně nezvládli. Ta Tesla se jakoby, chápete, je to autopilot, tím pádem, jakmile se před váma objeví nějaká překážka, ona zastaví, což pro nás není úplně dobrý, budu si s tím muset pohrát, anebo budu muset, vlastně vyzývatel je vždycky napravo a ten vyzývaný je nalevo, takže budu muset si vybrat nějaký auto, který je hodně dobrý na to, aby se cítilo sebevědomě a samozřejmě mojí challenge přijalo.
Takže přátelé, hele, momentálně první závod tak úplně dobře za autopilotem nedopadnul. No, zkusíme, hele, počkej, pozor, tady ten černý, hele, ukažme, to je Michael, kecáš, to je Michael, nazdar Mikey, ale s tím jsi to přijel. Reputace na půlce, skill dobrý, představně hodně dobrý, ale zkusíme to. A on se necítí být příliš sebevědomý, Michaele, kámo, neblbni, Ježíš Maria, je tady vůbec někdo, kdo se cítí být sebevědomý s tím, závodit s autopilotem, no zatím to dobře jako nevypadá. Já nechci vyzývat tady ty šunky, jako je tady to oranžový a tak podobně, tak přemýšlím, koho dalšího bych mohl vyzvat, to možná tady toho modrýho, ale to úplně nevím, jako jestli to zvládne, ne tento, aha, tak tento odmítnul, super. Tak pozor a přátelé, momentálně jsme vyzvali toho Factiona, což je tady ten červený. No tak jsem zvědavý, jak teda zvládneme závod číslo 2, frajere, nebourej mi do mý Tesly. Jsem teda zvědavý, teď reálně nevím, jestli jsem vyzývatel nebo vyzývaný. A bohužel ne, jsem zase na špatné straně, já to možná zkusím dát takhle hodně zleva. Tak a možná, že vystartuju nějak šikovně, ale každopádně, mrkejte se, všichni couvají, proč to vycouvávají, jsou normální. Ale každopádně budu se hol počítat s tím, že tu slečnu budu muset hodit na stranu, tak každopádně zahřejeme pneumatiky a já jsem připraven na to zapnout autopilota a zároveň v jeden ten samý moment tu slečnu odstranit, tak uvidíme teda, jestli mi tenhle ten plán vyjde, tak a jedeme, tak pojď, ale já ji šupnu na stranu, jeď, kámo, Teslo, pojď, ale výborně, ale už zrychluje 120 mil za hodinu, počkej, ono to nejde víc než 125, to si děláš srandu, kámo, přidej. On fakt dodržuje předpisy a tady reálně se dá jít 125, to si děláš srandu a prohráli jsme to, paráda. No tak přátelé, autopilot Tesly není úplně dobrá volba, pokud se chcete účastnit nějakých závodů, protože on reálně dodržuje předpisy. Mrkejte, teď nejedu na autopilota a jedu 160, 180, 200, 250, to je obrovský zrychlení, skoro 300, ale počkej, ale jakmile zapnete autopilota, tak samozřejmě on si dá pozor na ty dopravní předpisy a tady momentálně je maximálka 125 km za hodinu a to mám takový pocit, že s tou Teslou reálně nehnu, takže já potřebuju teď si sehnat nějakýho lempla, který je pomalejší než já a dostanu se na těch 125 km za hodinu rychleji než on a následně bych měl teoretickou šanci to vyhrát. Jako přátelé, já vím, je to srabárna snažit se vyzývat tady ty šunky, ale oni, mrkejte reputaci, tady ten Bores, ta oranžová rapsodie, je na tom hodně dobře. Uvidíme, jestli někdo takový přijme, ale ne po každý ty šunky, které vypadá jako šunky, víme z mých videí, že občas jsou hodně dobrý a ne po každý jsou tak špatný, jak ty auta zvenku vypadají. Mezitím se přátelé podíváme na závod, který momentálně probíhá a podívejte se na tady tu šunku, co se zúčastnila, frajere kam jedeš, on nějaký zmatený, ale dobrý, každopádně jede tady ten modrej proti tomuhle frajerovi a podívejte se, co tady dělá, já mu pravděpodobně budu muset trošku pomoct, já ho takhle šoupnu toho modrýho a třeba se tady ten borec konečně trefí na svoji startovací pozici, zatím to tak dobře nevypadá, zatím se tady s ním jako trápí, no počkáme, co frajer vyvede. Wow, počkej, neblbni, ježiš, to je cvok. Jako mrkejte, on reálně pořád naráží do tady té slečny, která nám startuje závody a ona pořád chodí na to samé místo. Já mám takový pocit, že tady ty dva závodníci se fakt hledali, až se našli. No tohle dobře, tohle nemůže dopadnout dobře. A možná to už vypadá dobře, možná už konečně, ano, konečně našli svoje startovací pozice. Tak, pojďme odstartovat, 3, 2, 1, teď, a hele, schválně, mrkejte na to, prostě ten levej vypadá jako naprostá šunka, ale koukejte se, jako úplně narval toho modrýho. No, reálně, přátelé, to asi už nedojede a hopla, no a mrkejte se, za 15 vteřin, tady ten kus vraku to prostě vyhrál. Takže ne vždycky ten nejhorší na tuning srazu, reálně fakt je ten nejhorší a my jsme vyzvaný, pozor, jsme vyzvaný. Oranžová rapsodie je super, měli bychom teda být na pravý straně, takže bychom to zvládli, ale fakt, že jede tamhle frajer. Já mu každopádně trošku pomůžu, to je blbý na tomhletom tuning srazu, že, nebo v tomto módu, že občas ty auta jsou pěkně zmatený, protože nepočítej s tím, že jiný NPCčka
ty svoje auta střelí přímo před ně a oni pak samozřejmě vidí jakoby blokaci a nemůžu se před ní dostat. Nicméně ano, konečně máme svoji vlastní pozici, kterou jsme potřebovali. Já si dám pro jistotu checkpoint až na konec tady té trasy, aby Tesla přesně věděla, kudy má jet a nenechám nic náhodě, že by mě náhodou porazil. Tak pozor přátelé, ale všechny sázky jsou u konce a pojďme na to, pojď, jeď, Tesličko, jeď pěkně, super. Konečně, přátelé, konečně, ale pozor, ale drží si 125 a ne, on mě dojíždí, to si děláš srandu. Ježiši Maria, ten autopilot je k ničemu, mrkejte na to vážně. Jsem měl tak krásný start a ona se na to vykašlala ve 125 km za hodinu. Prostě prej ne, prostě víc nejedu. No tak to je paráda. Přátelé, teď jsme si teda ověřili, jak to momentálně chodí s autopilotem na tuning závodech. Nedoporučuju. Každopádně ale co bych teď mohl teda vyzkoušet je to, že bych mohl zkusit, jestli autopilot té Tesly dokáže ujet policii a nějakým hvězdám hledanosti. Tak pojďme tady udělat momentálně nějaký bordel. Tak naházíme tady sticky bomby pěkně na silnici, možná na nějaký autíčka bychom mohli, pecka. Tak zkusíme ještě tady a jednu tady. 3, 2, 1, teď už to přátelé bouchá a máme dvě hvězdy hledanosti. Já tady mé oblíbené Tesla dám někam checkpoint, třeba sem na dálnici, zapneme autopilota a necháme se úplně v klidu povozit. A jsem teda zvědavej, jestli jim uteče nebo ne. Je super, že už to no jasně, přátelé, a teď jede víc než 125 nebo ne? Aha, nejede, přátelé, ona se fakt drží předpisů, reálně se drží v pruhu a máme jednu hlídku před náma. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Já se modlím, aby ta policejní hlídka začala střílet, protože následně ostatní auta vyděsí a oni se rozjedou, ale zatím to vypadá, že reálně tady autopilot Tesly zastavil. A přesně to jsem si myslel, už jsme se rozjeli, už normálně po mně začali střílet, auto je trošku rozbitý, že bychom náhodou předjeli. No to bych si nemohl myslet, že bychom náhodou někoho předjeli. Ježiši Maria, prosím, předjeď to auto. Máme za zadkem policajty, ale ty nás hledaj. Ty nás pozor hledaj, a když ta Tesla zpomalí, což by prosím mohla, no, ona zastavila, super, zastavila, moment, teď se rozjíždí, ale ty hlídky nás dojedou, ne, ty hlídky nás uvidějí, jo, ale jako dělá to dobře, ale líbí se mi, že když ji začali hledat, jedny hlídky za náma, jedny před náma, tak ta Tesla se normálně zastavila a snažila se jim teda ujet, ale moc dobře to nevypadá. Každopádně přátelé, tady jsme teda na mrtvém bodě, já teda autopilota vypínám a zkusme Teslu z tady týhletý šlamastiky dostat. To nevypadá, přátelé, dobře, mám takový pocit, že nám policie prostřelila zadní levou pneumatiku, ale pozor, hledaj mě, moment. Oni mě reálně, jo, ten byla srážka, super, oni mě začali hledat, což je výborný, to potřebujeme. Paráda, a pozor, hele, snižujeme rychlost na 50 milí za hodinu, nekecej, no, levý zadní kolo nemáme, bomba, já bych teď potřeboval, aby mě tam ta hlídka neviděla, ne, viděla mě, ježiši Maria, to nedopadne, a Tesla tady zastaví, my jim asi reálně dneska, přátelé, neujedeme, ne, to dobře nedopadne, pokud nás tady ta hlídka zastaví, což teď teda dělá, a já mám takový pocit, že do té doby, než se rozjedeme, tak nás tady ta hlídka, nebo jaký ty policajti zastřelej. Pozor teď, ale někdo nám tam uvolnil cestu, koukám. Výborně, super, hele. Tesla teda nabírá druhý dech, možná to zvládne, ale já si reálně myslím, že ne. A policisté se za námi drží jak klíšťata, to asi dobře nepůjde. Pokud budeš furt dodržovat tyto předpisy, tak tudy opravdu cesta nevede. No a teď nás narazili, paráda. A to je asi konec, mám takový pocit, že tady Franklina odstřelej. A toho je mi fakt líto, protože ten za to nemůže. No ale pozor, zase jsme se rozjeli, super, máme už polovinu HPček, ale tady budeme podle mě dřív mrtví, než vůbec dojedeme na konec té dálnice a k tomu checkpointu. I když, a pozor, hledaj, přátelé, hledaj, velmi dobrá zpráva. Kdyby teď se dostala do toho tunelu, co tady je, to by bylo úplně super, ale to mám takový pocit, že úplně jako nedopadne dobře. Ale hele, pozor, už nás hledaj. Je dobrý, že víme, že ta Tesla dokáže těm policistům ujet. Horší je, že asi reálně jim nedokáže ujet tak moc, aby jsme je ztratili. Ale teď se to možná daří. Přátelé, za náma nikdo a před náma dvě hlídky. Ona zpomalila. Tak, za náma se nám už někdo naspavnoval, super. Naproti nám jedna hlídka. Když se dostaneme k tomuhle pilíři, pojď zrychli, prosím, jeď rychleji, tak nás nemusí vidět a ne, viděli nás, ježišmarja, co já tady dělám, proč já si dělám naděje,
Teď je to úplně jasný, že prostě nemáme šanci ujet. Každopádně budu rád, když něco takového vyzkoušíte, všechny mody máte v popisku videjka. Vyzkoušíte schválně, jestli vy dokážete s tím autopilotem ujet policii. Je to jednoduchý, dáte checkpoint na nějaký konečný místo a zmačnete klávesu je a nic neděláte, můžete jít z bramburky, můžete koukat na cokoliv jiného, můžete se třeba učit a jenom občas mrknout, jestli ta Tesla dělá co má a jestli tý policii fakt zdrhá. V mém případě to tak dobře úplně nevypadá. A to je asi konec, jo, jsme v sandviči, paráda, no tak tady mě odstřelej, to je úplně jasný, ani nemusím čekat na konec videa, protože tohle to nemůže dopadnout dobře, a jsem mrtvej. Přátelé, díky moc za sledování dnešního videa, mějte se krásně, a těším se u dalších videí, zatím, zdarec.